Víš, takhle hezky myslíš. Ukáž ty. Co pak říkáš? Nic. Natáčím. Opravdu moji prdelku natlačíš? Jo. Tak to je Moje prdelka bude v televizi. Dobrý den, tady reportáž o Marušky z domu. Dnešní prdel je velmi chlupatá. Má velké fitry. Uděláme rozhovor, jo? Dobře. Tak co? Jak se vám tady líbí? Tady to je pravda nádherné. A v jakých filmech nejradši hrajete? V pornu. Aha. A kolik jste jich tak za svou kariéru už natočil? Já to sakra nevím. To ještě nepamatuju. A už to bude sakra nějaký to číslo velké. Já už nevím, na co se ptát, tak nám o sobě něco řekněte. Tak jo, já jsem z Michalova. Jo, No. ráda nosím uplé šaty a džiny. A karťásky ráda nosím. Jo. A ráda